Tračko jsem jako jo, ani si nebudeme proskoumat, to je ten opuštěný dům v Chorvatsku v Crkvenicích. Další jsou.
Ne, už my jsme určitě propadli. Thank you.
není sklep. To je akorát skládek pod schodama. No, tak lidi, že tvrdé video všechno, tak se s vámi loučím, mějte se hezky, čau čau.